mojí tvorbě jsem vždycky měla dvě hlavní témata, které jsem ve svých obrazech se snažila vlastně propojovat dohromady. Takovým prvním velkým tématem pro mě byla vlastně rodina, střetávání odlišných kultur a potom zážitky a zkušenosti v dnešní společnosti. A to druhý téma byla vlastně aktuální situace v Arménii, jak politická, sociální. A já se vždycky snažím vlastně tyhle ty dvě témata propojit v těch obrazech, které jsou ale skrytý vlastně za nějakýma banálníma výjevama nebo scénama, kde se snažím jako udělat nějaký napětí a vyvolat tak otázky u toho diváka, vlastně, že jako by ty témata jsou vždycky skrytý za těma scénama nebo figurama. Vlastně takovým velkým tématem taky pro mě bylo to, že když mi bylo 8, tak se moji rodiče přestěhovali sem do Čech a tak jsem od malička vyrůstala mezi dvěma kulturami a to mě hodně ovlivnilo. Takže vždycky vlastně jsou tam nějaké odkazy na rodnou Arménii a vlastně takovým jakoby tématy, na který se snažím vlastně poukazovat, je třeba arménská genocida, která byla a doteď není uznaná. A vlastně jsou to pro mě jakoby témata, které už jsou pro někoho uzavřený, ale pro mě je to furt aktuální. Většinou jsou modely vlastně členy mojí rodiny nebo blízcí přátelé nebo nějaký člověk, který ve mně jakoby vyvolal nějaký pocit toho tématu. Třeba i vlastně jakoby jméno té výstavy I'm Here je vlastně odvozený od jednoho cyklu, na kterém pracuji už víc let a je to jako soubor víc obrazů, ke kterému se furt vracím. Takže spíš je to jako všechno propojené tak dohromady, že i vlastně jedna figura tak se prolíná ve víc obrazech a tak se snažím spíš jakoby nepřemýšlet jako o tom jednom obraze, ale spíš o všech dohromady, tak jak nějak v celku.